Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor a neb investovat může opravdu každý. V dnešní videu se podíváme na výpočet vnitřní hodnoty u další společnosti, kterou nemám ve svém portfoliu. Byl to tedy vlastně poput z vaší strany, abych se na ní podíval. Jedná se o společnost, kterou věřím, že většina z vás zná, protože stroje o této společnosti nám opravují například Cesty případně nám provádějí minimálně některé části stavby, třeba výkopové práce, případně demoliční práce nebo dovoz nějakého stavebního materiálu. Jedná se tedy o společnost ze sektoru průmyslu a jedná se konkrétněji o stavební společnost, o společnost Caterpillar. Na ní se podíváme, co se týká výpočtu vnitřní hodnoty. Pokud se vám toto video bude líbit, tak rozhodně nezapomeňte dát like. Pokud ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr a půjdeme na dnešní video. Jako první se u této společnosti podíváme na jejich tržby za třetí kvartál roku 2023 v porovnání samozřejmě s druhým kvartálem a 9 měsíců po sobě, tedy tři po sobě jdoucí kvartály. Když se podíváme na celkové jejich tržby, nebo tedy prodeje, vidíme tady pěkný nárůst v porovnání kvartálu a to třetích, Roku 2022, kde byly tržby nějakých 15 miliard, v porovnání skoro 17 miliard v roce 2023 v třetím kvartálu. Když se podíváme na celkové tržby za 9 posouvejících měsíců, vidíme tady taky pěkný nárůst z hodnoty skoro 43 miliard na hodnotu skoro 50 miliard. Dále se podíváme na ziskovost, která nás samozřejmě zajímá více než tržby, ale potřebujeme, aby ten růst zisku a samozřejmě výdajů nebyl tak dramatický, aby jsme viděli právě velice pěkný růst zisku, aby tedy výdaje, co se týká potenciálních tržeb, nerostly tak rychle jako tržby, ale rostly pomaleji, protože tak to bohužel bývá. Když se tady podíváme na celkové zisky, vidíme tady taky nárůst z hodnoty 2 miliard na hodnotu skoro 2,8 miliardy, v porovnání opět 9 měsíců po sobě, 3 kvartálu, vidíme tady porovnání 5,25, v porovnání 7,6, 7,7 miliardy, takže vidíme opravdu velice pěkný růst. Uvidíme samozřejmě, jak to bude vypadat do budoucna, v příštím roce co se týká stavebnictví minimálně v České republice, situace nám se ochladila, vidíme to i co se týká staveb nových nemovitostí v Americe taky, ty poptávky a samozřejmě stavby obecně se nám dost ochladily, to je teďka bude chvilku trvat, než se nám zase rozjedou. Bohužel, co se týká stavebnictví, ono to tak bývá, první většinou, co se týká nějakých šetření lidí právě, Začíná to pocitovat průmysl a potom postupně, protože dobíhají nějaké stavby ještě z předešlých let, než se stavební povolení samozřejmě provede, než se provede vlastně zápis nebo poptávka vlastně smlouva s hypotékou nebo ze společností, s finanční společností, co se týká hypotéky a můžete stavit vlastně, co obdržíte hypotéku až do tří let vlastně kopnout do země, takže nějaké spoždění tam bohužel je, co se týká stavebnictví. Taky potom trvá déle tedy, než se rozjede v porovnání například s nějakým klasickým průmyslem. Když se podíváme na další hodnotu a to je hodnota Cash on Operation, tak se podíváme opět na hodnotu 9 měsíců po sobě. Vidíme tady velice pěkný nárůst z hodnoty 5 miliard v porovnání roku 2022, tří po sobě jdoucích kvartálů a v roce 2023 jsme skoro na hodnotě 9 miliard s hodnotou net cash provided operating activities cash from operation, tedy pro nás to se týká výpočtu vnitřní hodnoty. Když se podíváme, jak v současné době vypadal ten růst, pokles ceny, tedy pohyb na ceně u této společnosti, mám tu screen ze stránky Finviz a vidíme, že opravdu velice pěkná možnost nákupu mohla být právě nějak na začátku měsíce listopadu, kde ty ceny byly kolem úrovně 200, dolarů a my se právě podíváme na to, třeba někdo z vás nakoupil za tyto ceny a podíváme se, zda nakoupil dobře, nebo bohužel si myslím, že společnost je stále i za ty ceny, co byly 230 dolarů předražená, nebo tedy nebyla. Takže jdeme na první metodový počtu a to je metoda diskontovaného cashflow, kde co se týká hodnoty cash operation, já tedy předpokládám hodnotu nějakých 11,4 miliardy, na rok 2023. Uvidíme, zda to tedy nastane nebo ne. Počítám tedy ze čtvrtým kvartálem roku 2022 plus tři kvartály roku 2023. Co se týká růstu, ten opravdu očekává minimální 2 a 1 Discount rate je trošičku vyšší, i když je to stabilní společnost, tak byla tedy dosti volatelní, takže 6,5 Počet akcí je velice pěkný, ten neustále se snižuje, takže provádí nějaké zpětné odkupy akcí, což samozřejmě my akcionáři máme opravdu rádi. Co se týká hotovosti, nějakou na balance tu mají, kolem nějakých 8 miliard, což je dobře. Vidíme, že zadlužení v porovnání s cashovou pozicí, s hotovostní pozicí je opravdu dost vyšší. Třikrát, čtyřikrát vlastně vyšší hodnota 37 miliard, Což nám potom samozřejmě taky sníží vypočtenou vnitřní hodnotu. Když se podívám na vypočtenou vnitřní hodnotu, vychází nám nějakých 356-357 dolarů. Po odečtení zadlužení jsme na hodnotě nějakých 300 dolarů, nebo skoro 300 dolarů, takže vidíme, že opravdu o nějakých 56 dolarů nám to zadlužení snižuje tu vnitřní hodnotu, což samozřejmě stále nevypadá zase tak hrozně, protože ta cena. Současná, jak jsme viděli, je kolem úrovně nějakých 262 dolarů, takže podle této metriky to i tak vypadá, že společnost nějak mírně, tedy mírně porodnocena. Další metrový počtu je podle zisku na akcí a termin multiple, v našem případě hodnota PE, která vůbec nejpadá špatně. My se snažíme u těch hodnotových společností hledat hodnotu PI pod 15. Současná hodnota se pohybuje kolem 13 PE, což vůbec nevypadá špatně. Já tady mám tři scénáře, 12, 12, 13 a potom růsty nejhorší 2,1, 2,2 a 3 a 2 Zisk na akcí nějakých 20,5 dolarů. Co se týká scénářů, vidíte, mám tady nastaveno, že nejlepší pouze z 10% očekávám, normální 60% a nejhorší 30%. Kdybych se na to díval, spíše bych se díval na ten scénář normální, takže ta cena kolem těch 243, 244 dolarů, tak jak nám to vlastně vyšlo, co se týká průměru těchto tří scénářů. Další metrový počtu je Dividend Discount model, kde tato společnost nám opravdu velice pěkně zvyšuje dividendu. Myslím si, že zvyšování dividend více jak 5% ročně nebo minimálně průměrně za nějakých 5, 6 let je velice pěkné. Vidíme tady opravdu čísla 15, 9, tady období tedy covidu 4, ale potom zase 8, teďka zase 8, takže velice pěkné. Průměr zvyšování za, jak vidíte, nějakých 5, 6 v našem případě je 7%, což si myslím, že jsou opravdu velice pěkné čísla. Aktuální cena nějakých 262 dolarů a vnitřní hodnota podle této metriky výpočtu nám vychází na nějakých 205 dolarů. Takže kdybychom samozřejmě viděli vyšší růst, třeba těch 8, 9%, tak už bychom se dostali právě na velice pěkné čísla, myslím si, že i těch 8%, my jsme se dostali na čísla 270 dolarů, takže nejsme upřímně daleko od toho, je možné, že se k tomu zase vrátí, k tomu průměru spíše k těm 8%, a že nám to tady snižuje ty 4% z období covidu. Další metrový počtu je a valuace, kde se díváme opět na hodnotu zisku na akcí, tu máme tedy stejnou, 20,5 dolarů. Budoucí růst, co očekávají analytici, na nějakých 3-5 let, 12 takže právě ten růst kolem 3-4 podle toho, jak se na to díváme, na jak dlouhé období. Yield výnos tříáčkových korporátních dluhopisů nám trošičku klesl z hodnoty 5,6 na hodnotu 5,3. Trošičku se nám ta vnitřní hodnota zvedla, což je dobře. Tedy pokud nám to bude zase klesat, třeba k hodnotě 5, zase se nám ta vnitřní hodnota společnosti ještě zvýší. Aktuální cena 262 dolarů, při této metodě výpočtu jsme na vnitřní nějakých 324-325 dolarů. Další metrový počtu je podle Petra Linče, kde se opět díváme na budoucí růst disku na akcí 12%, dividendový výnos hrubý jsme na nějakých skoro 2%, hodnota PI na nějakých 13%, co vůbec nevypadá špatně, a když se díváme, tak číslo 1 nám říká, že společnost je v současné době spravedlivě oceněna. Samozřejmě, chtělo by to, kdyby nám vyklesla níže, takže na těch úrovních kolem těch 230 dolarů jsme mohli být možná na PI -E hodnotě kolem 12, možná 11, což už vychází 1,2, 1,1, a už nám to říká zase trošičku více, že společnost byla spravedlivě oceněna, případně se blížila k té porodnocenosti. Další zajímavý ukazatel u všech společností, nejenom u této, je hodnota poměru provozních nákladů společnosti k výnosům, hodnota operation ratio, kde se díváme na číslo pod 0,8, kde u průmyslu ty hrubé marže a čisté marže zas tak vysoké nebývají. Když se na to díváme u této společnosti, vůbec to nevypadá špatně, sice na hraně jsme na hodnotě 0,8, ale jsme tam, takže vypadá to velice pěkně, nebo v pořádku minimálně. A jak říkám, ty průmyslové společnosti spíše mají ty marže, bohužel tedy nižší, protože ty výklady, teda ty náklady na jejich biznisy jsou prostě vyšší, prostě dražší. Zjednodušený výpočet Grahamovo číslo spočítat nemůžeme, protože hodnota price to Book je vyšší než 1,5. Bohužel nedá se nic dělat, takže jdeme na závěrečné vyhodnocení. Když se na to podíváme, tak předchozí výpočet vnitřní noty nemám, takže díváme se pouze na ten aktuální výpočet za třetí kvartál roku 2023. Průměrná vnitřní nota vychází na nějakých 268 dolarů, aktuální cena ke dní 13.12. je nějakých 262 dolarů, takže nám to pravděpodobně říká, že společnost i podle Petra Linče nám říká, který společnost je spravedlivě oceněna, ale díval bych se spíše i u tohoto biznisu s nějakým margin of safety minimálně těch 10%. Samozřejmě, kdo by chtěl začít třeba budovat pozici u této společnosti, tak rozhodně začít budovat může, ta společnost není nějak předražená, ale kdo chce mít i margin of safety, protože si myslím, že opravdu ještě není úplně všechno za námi a ty prostě stavební společnosti mají tu dobu doběhu té recese nebo blížící se recese, blížícího se zpomalování těch zakázek, co se týká tohoto sektoru prostě poslední nebo mezi posledními, co se týká různých sektorů a podsektorů, tak bych rozhodně se díval a vyčkával bych právě kolem té ceny 230 dolarů, kdo nakoupil, tak si myslím, že rozhodně neprohloupil a nakoupil velice dobře. Co se týká tohoto videa, toto video není investiční doporučení, Každý z těch své prostředky musí převzít svoji vlastní zodpovědnost. To, co já tady ve videu říkám, je pouze můj názor na danou společnost. A toto video má pouze podobu zábavní, je tedy vytvořeno pouze pro vaši zábavu. Pokud se vám toto video líbilo, tak rozhodně nezapomeňte dát like, tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji. Každý like moc pomůže, protože YouTube algoritmus bude potom více nabízet toto video novým sledujícím. Pokud máte jakýkoliv dotaz, Rozhodně napište dole pod video do komentáře. Rozhodně napište, zda danou společnost máte ve svém portfoliu, případně zda jste ji do portfolia stihli třeba za tu cenu 230 dolarů zařadit, případně za jakou cenu byste byli ochotní ji do svého portfolia zařadit, pokud máte třeba v hledáčku na nějakém watchlistu. Pokud jste na tomto kanále nový, případně tento kanál už další dobu sledujete, ale ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr, ať vám nuteče další nové video. Stále vás tady hodně, co tento kanál sledujete, na což vám moc děkuji, ale ještě nemáte odběr, tak se ho nezapomeňte zakliknout. To je tedy z dnešního videa všechno, mějte se hezky a budu se těšit u dalšího videa. Na stock. If a company does well, the stock does well. It's not that complicated. People get too carried away. And first of all, they try and predict the stock market. That is a total waste of time. No one can predict the stock market. When I own auto stocks, I want to know what's happening to used car prices. When used car prices are going up, it's a very good indicator. When I own chemical stocks, I want to know what's happening to the price of ethylene. These are facts.